No, už jsou to asi 4 měsíce, tak je na čase další díl, ne? Tak jdeme to. No, takže já bych to nechal tady. Každopádně ještě jednou ahoj, čau, nazdar. Já vás vítám opět u série Naruto to Boruto Shinobi Striker. A opět jsem 4 měsíce nezapnul Xbox. Je to z důvodu, že vlastně jsem zase měnil streamování, byl nadovolený, přemýšlel jsem, jak vrátím sérii, plus teď přemýšlím a hodně připravuju vlastně speciál za 10 let na YouTube, takže toho mám docela dost. Každopádně už třeba 2 měsíce se furt se nutím do toho, že to natočím, protože fakt jsem chtěl, protože tady máme, protože jsem viděl, že přidali Temari a Konohamaru. A samozřejmě včera jsem to chtěl natočit, nebo takhle ještě nežili mi hrát, včera jsem to natáčel. Za začátku mi to nešlo, pak jsem si teda koupil pátý season pass, protože jsem ho neměl. Tak mi to zase nešlo, pak jsem si myslel, že musel aktivovat u Sakury a odehrát ještě jednu hru. A když se mi to konečně povedlo, tak ta Temari byla zabugovaná, měl jsem černou obrazovku se spellama. Tak jsem se rozhodl, že si dám pauzu a dneska to natočím. A tohle je důvod, proč mám tu čelenku. Dneska máme Temari, co už jste poznali. Jo, tady vidíte, že nový je Konohamaru. A já to nebudu zdržovat. Nic jiného se tady nezměnilo, žádný event tady není, každopádně těch eventů bylo asi dost za tu dobu, co jsem to nehrál. A to byl jako popelář, no to je popelář, ne, není popelář, pardon. A jdeme na tom. Tak, budeme si dneska zahrát za Temari. Každopádně, fakt jsem se nutil, ale fakt jsem si říkal, já to půjdu natočit. Prostě Naruto jako takovej, prostě už jsem ho chtěl dlouho, jako dlouho jsem už chtěl se natočit, protože tam byl ten Konohamaru a ta Temari. A mě hrozně zajímá, jak bude fungovat Temari, protože ten nejvíř může je úžasný jako útočná zbraň. Je to ranged postava, takže se na to hrozně těším a jdem si to rovnou vyzkoušet, nebudu to zdržovat. Tady už ji máme připravenou a jako VR master máme Konohamara, aby se nám právě během tady těch soubojů aktivoval, jako to máme vždycky. A pak jste mě prosili o Madaru Uchihu, že ano, jakoby, ale jako six peta, jo takhle, ještě chci dodat, než se to zapne, že mi hodně, koukal jsem se na komentáře u starých dílů a hodně z vás mi psalo už ninji, který byli vodíli dřív, takže prosím vás, nej to nic vůči tomu, určitě se k ním někdy vrátíme, zase budeme natáčet ty ninji znovu, ale chci si projít ty questy, takže chci co nejrychleji prostě dojít už ty ninji. Budu moc rád, teď se na to fakt už vrhnu, musím se na to už konečně vrhnout, protože fakt jako chci, ale prosím vás, pokud chcete nějakého ninju, tak si koukněte na mýho playlistu, všechny videa jsou v playlistu, tady na Naruta, a koukněte si, jestli tam ten ninja náhodou už není, protože je tam velká šance, jako Hashirama už tam je 100% a hodně lidí si o něj píšete, jo, takže určitě jako nejdřív se koukněte, než mi napíšete do komentářů, jestli už jsem náhodou toho ninju natáčel. A samozřejmě pak se na ně podíváme dál, ale já chci dotočit všechny ninja, co jsou tady a vrhnout se na questy a teď to chci obout, že třeba příští měsíc si chci dát fakt jeden den třeba a natočit 3-4 ninja, zase 3-4 ninja, chci to fakt jako vydávat pravidelně s těma ostatníma hrama, protože teď už jako jsem zpátky na YouTube ofiko, už uploaduju už tohle, takže už to musí vycházet a jak říkám, je to, jo, a hlavně jsem propál tu dobu, když jste se na to chtěli koukat. Takže chci ještě stihnout tu dobu, aby se vám ještě dopřál ty videa, které byste si přáli. Což je 2 roky zpátky. Ale je fakt, že Naruto to Boruto Shinobi Striker stále ještě nikdo natáčí. A furt vychází nový, že jo? Jo, plus se asi podívám ještě, protože nevíte nikdo, jak je na tom ještě pro Uček Shinobi. Jakoby to MMORPGčko z Naruto od fanoušků. Já jsem se nějak dozvěděl, já jsem věděl tu verzi 3 a ještě musím vyzkoušet to, že vlastně v té hře už jde ovládat Kurama, ale absolutně nevím jak, takže na to musím nějak přijít a natočit to pro vás. Tak co, zapni se, už jsem zvědavý. Musíme jít ručkami na Temari. Jdeme na to. A dneska je lepší světlo venku, takže i ten obličej mám tak tmavý. Yes. Čau Temari. A to je Temari z Naruta... No, byl Naruto a pak Shippuden, tak. Takže má kunaje, má nějaký víry. Hashirama Senju, rovnou tady máte. První Hokage. A já se divím, že nemá písečný. Já se divím, že nemá písečný klony. No au.
A já neumím vykrývat, já prostě nejsem schopný vykrývat. Co to je? Hej, ale on mi to vyruší. No já tohle to nedám. Jak to mám dát, oni útočí za první na mě a za druhý já dotyčka, neumím vykrývat ty útoky. Já prostě nejsem schopný vykrývat, vykrývat útoky, to nedávám já. Aha, to je však na dálku, už je to rangit. Hej, to je ale dobrý. Oh, tak to je ale pěkný útok. No to si... Pojď, pojď. Hej. Už. Tak, a od sebe. Schovejte se, schovej se k víru. Jaj, aha, ono to může toho člověka chytit samo. Počkej, on je takhle na dálku. Oh, tak to je ale luxus. Já nemusím přece vůbec chodit k ním. No, teda krom toho, když se takhle nechám chytit, no. Pojď víry. Pojďte. Yes, dědula. Tak a teď máme ulti, tak to mě zajímá, co je ulti. A jako tady ta ranged postava se mi docela líbí. Jako Temari se mi líbí. Jako její spely asi zkusím si použít do ranged postavy. To jako, to se mi fakt jako na PvPčko hrozně líbí. Já se bojím, co je ta... Co to ty vole? Nějaký moc OP, ne? 56 hitů! Co to je? Au, on mi to vyrušil. Au. Jau, ale ta ultina byla docela zajímavá. Pojď, yes, trefa. to je dobrá postava. Tak jako, ale tohle to je hodně OP. Jak já se bráním? To je dětku. Jde nám ráz, vole. Au. To zabolelo. Ale my využijeme ještě jednu ultimu teď. Normálně, tak to je, Temari je neskutečná. Jako schválně mi napište, jak se vám do Temari líbí, ale mi se líbí hodně. A Pogárově je to druhý písečnej, takže pak bychom museli, pak bychom měli dát toho Konohamaru z listoví, co vy na to. Hele. Záda, to je parchantík. Dozad gaming. To zabolelo. To jak myslíš? Jak myslíš, kamaráde? To já nenechám bez odezvy. Co to bylo za útok? Tak pojď. No jsem to použil teda hodně dobře. Dobrý, finish. Asi budu druhej, no. To dám. To je kávočko moje. Zapomeň. Ne? Moje kávočko. Pojď, tady seš. Zapomeň. Moje kávočko. Pojď, moje kávočko, pojď. Dědek je jinde. Dobrý, uskočil jsem. Tam je. Yes, finish.
A on se ve vzduchu. Ne, dobrý. Spadli dolů ty víry. Dram. Pojď, pojď. Tady, pojď. Ne, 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 nesmíš mě zabít. Do prčic! No ale dobrý, dobrý pokus, dobrý pokus. To ty Marie je hrozně OP. On to pak vyhrál to velkou ultimu, že zabil všech šest hráčů, nebo všech pět enemy, nebo aspoň čtyři, pokud vím. Ale dobře, dobře. Jako zahrál to hezky. A myslím, že taky nehrál nejhůř to, na to, že to hraju po takový dlouhý době. Jo, mám dokonce víc killů. To je jako Nohamaru Saru, to by od Boruta, přesně. Yes. No my to vždycky si můžeme aktivovat někoho jiného ještě, tak máme víc aktivovaných ninjů, že ano? Já se musím podívat už do té série, co máme natočenýho. A no. A tak. Tak jo. Já to pak budu rychle vystříhat, uploadnout, to ještě dneska máte, a na druhém počítači udělám miniaturu. A zkusím to dneska vydat kolem tý třetí, snad se vám to bude líbit. Dneska je 20. tak uvidíme, 20. listopadu, tak uvidíme, jestli to dodržím. No a za měsíc a dva dny to bude 10 let, co jsem na YouTube, to je hrozný. To je hrozný, už 10 let pro vás tady tvořím. A dobře, tvořím na Twitchi, na Trovu a takhle i, takže jakoby to není nic ustáleného, no. Jo? Přijdeme našeho VR mástra. Kouká, že to fakt není cross-platform, no. Yes. Nazdar. My si to vždycky můžeme jako dalšího dát Madaru Uchihu. Proč nemám Kawakiho? Tak moment. Boruto Uzumaki? Mě tady nějací chyby jako? Jak si ho představujete? Mně se líbí, že se vrátili zpátky od Boruta, když ten Konohamaru je z Boruta, no. Oni se úplně jako nevrátili, no. Tak jdeme ještě jeden zápas, co je na to? Jdeme ještě jeden zápas. Ta Temari je hrozně silná. Temari jiný větry, ježišmarja, ne, to bude hrozně. Říkajte, tady nejde skákat v tom menu. Jo, já se musím navolit. Ne, musím se lék. A další je Konohamaru. Ty máš očášek. Tak jo. Protky, to. Já třeba, mě zajímá, jestli vůbec tady najdu nějakého Čecha někdy. A to nepoznám. Asi nepoznám jen tak. To byl nějaký speciální event. Možná Halloween? Nebo lunární? Hej, to jsou fotky hráčů, co se vyskrýnovali. Tak to ne. Tepe, to jsem ani nevěděl. Ukáž dál. Jo. A tam byly jako, to byly fotky hráčů. Tady taky. No jo. Kde je tohle? No asi nic. Jo, vidím, vepředu fighter a vzadu vidím dva healery. Rangit. A tam neviděl to. Defendra. Tady je Sai, že ano? Ne, tady je Sai. Kdyby nám odemkli... No... Kdyby nám odemkli tady ty míst... Mě hrozně mrzí, že tohle je vlastně lobíčko. Že z té hry trošku neudělají víc, třeba udělat nějaký eventy prostě dál. Já jsem se chytrý, ale mu to udělat dá docela jakoby práci, ale bylo to hrozně hezký, že byste třeba sem šli a tady jste měli prostě nějaký zase jiný questy. Bylo to hrozně fajn, prostě už ta hra stojí třeba tisícovku a prostě fakt jako
fakt jako tam udělat hodně věcí. Jo, nebo průchozí město. Že vlastně vezmete, že tady je brána, ale tady je toho tolik, co jste si mohli projít. Není průchozí brána, hele. To je vlastně jenom... No, že tady je to takhle zadělaný. A že ale klidně... Jo, to už je Borutovka, jasně. To je teď přesně. Teď přesně, teď se může někdo zeptat. No a jak to chcete? Chcete to město z Naruta nebo z Boruta? A to je pravda. To je pravda. To je fakt. Takže to jsem jako nevychytal, no, tady ten nápad. A bylo by hezky se podívat třeba k Uchihům, že jo, nebo... No, k Uzumaku, k Narutovi asi ne, když ten má malinký byteček. Ale jako pak je tady přesně to prouček Shinobi. A tam jako máte to město velký a to je fakt jako hezký si projít, no. Já bych chtěl, aby ten prouček Shinobi už vyšel, to musí být tak super hra. Do budoucna, jako, i kdyby to bylo prostě úplně nějaký trapný, nebo je co? Pardon. Po obědě, že kusína. Ale i kdyby to bylo nějaký trapný nebo něco, tak ten projekt ještě by byl od fanoušků. A ty fanoušci se udělali to, co chtějí. Můžeme třeba se expit jenom trapně, že budeme ničit nějaký opakující se mobky nebo něco. V Metinu to funguje do dneška. Ale bude to takový, že to bude z toho Naruta. To je hrozně fajn. Škoda, že není fakt nějaký MMORPGčko z Naruta, jsou jenom taky ty příběhovky, no. Jo, tak doufám, že máme tu temeli, ale vypadalo, že ta kunai byla u ní. Takže to mělo být takhle. No a zkusíme teď se zase dostat do top trojky. Pro mě je vždycky úspěch, když se v tom survivalu dostanu do té top trojky. Jo, protože jak vidíte, tam vždycky ta top trojka docela často uteče. Jako teď jste viděli, že jsme byli kousek od sebe. Ale... No... A ta temeli jako je silná, no. Když jako trefím dost postav, tak z toho budu mít dobrý body, no. Tak pojď už. Zdržuješ. Schválně do komentářů a pište, jestli hrajete na počítači, na Xboxu, PlayStationu nebo na něčem jiným. A jinak se mi hrozně líbí ty loading screeny tady nový. Je tady ten Konohamaru, ten Maria, tak oni dávají loading screeny, jsou hezký. Defeat your enemy. Zase Ichigo. Zase neproti tomu blbcovi. My jsme jenom 4. No. Hej, ale on jde zase do mě. Hej, jízdíku, jeden, vypatlaný. Já teď jsem zahrál dobře, když to schytám. A bylo to dobře zahraný teď. Já co, a jako teď jsem si pochválil, že teď jsem dokázal jako zafajtit. Teď jako do top trojky to nebude žádný úspěch se chytit. A hlavně nebýt poslední teda teď pro mě. Ale vidíte, to on nepoužívá kunai nic, on prostě 10krát máchne. To se mi zdá jako absolutně nemožný. Hej ale, oh, co je? Já to nedávám tohle. Já fakt nevím jak. Jako fakt mi to napište, jako já se tomu si, já bych si to rád naučil, ale oni vás mlátí 10krát, než by použili kunai nebo něco, oni prostě mačkají etek a jak debin, jak diví ty vole. Finish, kamaráde. Hej, zdechni. To je štít. Ale já jsem snad... Je ten blbeček. Ale kde je? Že tady to nemáš... Ty to nemá hápka, že to nešlo na to útočit. Ty na to nešlo útočit. Hej, já to nechápu.
Hej, a to je podraz na lidi, viděli jste to taky. Nejdřív na to nešlo útočit a on pak ten klon začal po... Hej, co to bylo? Nedávám tohle. Fakt nedávám. Vždyť to byl klon, už neměl ani hápka. A potom na mě začal útočit. Pojď to. Debílku, tak a je to. Nice. Já to viděl. A leď. On zase použije. Yes! Ne, to nevyšlo. Pojď, yes! Mě nezabiješ, kamaráde. Au. No jasně, to je nějaký ten spell, jasně, to chápu. On jak nebojuje, on jak si čeká. Co zkoušíš? Hej, ale já jsem se sem utekl. Hej, ale já jsem použil... Jako chápete tohle? A mi se líbí, že to je, že má to bronz jedničku. To musí být, to musí smurfit, protože to nemůžete... Bronz jedničce nevěřím. Nevěřím, že by se nedostal dál. To mi někdo neukecá. Ale jo, jako, ale já spíš jako nechápu, jak oni to dokážou, tohle hra. Já vám říkám, že... A vidíte, a jsme tady u toho. Taky neměl hápka a byl to klon. A předtím to neměl hápka a byl to hráč, tak já už nevím. A co mám dělat? Co mám jako furt dělat? Co pověk, co je ta hra? Táhni do háje. A co ta hra po mě jako chce? Já dělám přesně to, co si ta hra přeje a furt to nestačí. Ne, druzí, co stačí, ale... Ale jako... Já jsem to nepochopil. On milionkrát do mě kopne. Já nejkopnu dvakrát a už nemůžu fightit dál. Ale jako jo. Jako. Spíš jako, poraďte mi, jak to hrát, jak ty útoky dělat prostě. Oni vykopou 10 útoků jak mě za sebou. Ale jak? Můžete 3 a pak máte pauzu. Já to nechápu. Vůbec jako to nechápu. Vůbec musím jako se nějak naučit tohleto. Ale furt nevím jak, jakoby, na čem začít trénovat, jo. To je právě to, co já nevím, no. Ale uvidím, já se zkusím asi pustit nějaký videa nebo něco a tam to možná bude ukázat, když oni ukazují ty fighty, ale potřebuji něco, jakoby jak útočej. No uvidíme, no. Dneska bych chtěl ještě stihnout, až se vrátím domů, Konohamara natočit, možná Madaru, abych jim připravený na upload jenom. No. Asi tak. Takže uvidíme. Jo, vidíte, tady ten loading screen, o tom jsem mluvil. To je hezký, to je hezký, tam dají nový loading screeny. Tak jo. Natáčím už 25 minut, ty vole, já fakt nevím. Fakt mi prosím vás napište nějaký rady. Nějaký rady, co se týče útočení, komba a takhle. Budu za to moc rád. Dobrý, já to ale nebudu zdržovat, dámy pánové. Tímto se s váma loučím. Doufám, že další video vyjde už třeba za týden, nebo nějak tak. Pokud se vám video líbilo, budu naši hodnotit lajkem. Samozřejmě pište, koho byste chtěli vidět jako dalšího, možná k tomu přilnu. Samozřejmě do dalších dílů. A mějte si krásně, krásný zbytek dne nebo večera, podle toho, kdy se na to děláte. A mějte se hezky, takže u dalšího videa zase někdy. Ahoj.